v krbu dohořívá, hasne světlo kmitavé. Každý elf a každá víla, ať jak ptáček skáče. Teď! Všichni se mnou zpívejte, tancujte a hopsejte! Slova budem zkoušet chvilku, přidáme k ním něco trilků a pak písní všichni spolu požehnáme tomu domu. Posvětit, ať rosou svěží, každý pokoj elfy běží. Víly dají ještě k tomu mír a štěstí tomu domu. Mír a klid všem lidem svědčí. Mnohem víc než nebezpečí. Do práce teď všichni honem, dejme se i s Oberonem. Tak, tam, kde jsme měli být zase všichni elfy. No. Tohle? Tak, jo, ano. Jestli jsme se nelíbili, pomyslete si na chvíli, že jste tady jenom spali a my všichni se vám zdáli. Příběh náš byl přeludjen, tahle hra zas pouhý sen.